Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 27. dílu ze hry Dawn of Man. Takže pokračujeme naší jízdu historií. Už se blížíme do doby železný, za chvilku z nás budou už solidní lidičky. Moderní prakticky. Takže a my tady jsem jako první, samozřejmě potřebujeme někde najít. Ono je najít, podívat se mi, očkat, my máme vlastně z týhle stále ten shooter, my jsem se na koukal, přišlo, že není vůbec označený. Já jsem nějaký označoval, nebo ne? Vykopat nic. Jo, počkej, to je normální. Jo, ježíš, aha, já jsem asi označil, když. No jasně, ne, ten Megalith, ale shooter, no už to vidím, dobrý. Tohle můžete klidně zrušit, teda sakra, no tak to se omlouvám. To jsem si nevšiml, že tam je předtím ještě hromádka běžného shooteru, který já jsem nechal těžit. Dobrý, tak to asi trošku zrychlíme, ať nám ty dějiny pěkně ubíhají. Já jsem tak přemýšlel a potřeba bychom možná opravdu přidat možná nějaký políčko, že už nám začíná i to obilí ubývat, že už to vaříme pivko. A nyní už máme celkem dost, máme už ty kravky, pravda, takže bych se klidně nebál, možná asi spíš tam z té strany. Někde nějaký políčko ještě. Tady to lesa nechci lasovat, tady bych to nechal volnější, aby se jim mohli lidi pohybovat, takže asi to rozšíříme. A co tady ten kousek, to už je docela daleko, tady ty dva stromy asi tu. Možná tenhle ničemu nehodí a tenhle pokácejte a tady postavíme políčko s něčím. Nějaký, a měděný důl vyčerpáno, no, už jsem to viděl. A sakra, ne, to až moc rychlý na mě. Takže jo, vlastně to tam někde to, ty dva doly vedle sebe, no a tady teď lítám jak hadr na holi, protože vůbec nevím. A já se mě ty doly, teď si nemůžu spolnout, jo, tam už to vidím, tady je jeden, asi ještě funkční. Nebo jaký to byl důl vyčerpaný, nebo to byl ještě nějaký úplně ještě starší, asi jo. Nebo máme cínový důl vůbec někde, já si teď vůbec nepamatuju, neorientuju moc, to někde byl cínový důl, že jo. To byl cínový důl, jsem špatně čet jenom. Je to možný. Jo, koukám, tady máme kácecí oblast, kde už asi nic není, tak to asi klidně můžeme zlikvidovat. Takže cínový důl říkáte, jo. My jsme měli někde postavit teda, no. Tady vidím kus, když už se chodíte pro tu měď, asi tady bych to viděl klidně, no jasně. Tak tady mi postavte jeden cínový důl, prosím. A tady ne. Podstavbou a hutnictvím, cínový důl, tak. Jsme na tom vůbec budeme, máme tři body. Podívám se, co nám zbývá, ty lepší luky, tady ta zbroj nějaká a sítě na ryby, jo. No nevím, jestli úplně všechno z toho potřebujeme teď nutně. Možná ty luky lepší, aby jsme měli z dálky líp postřelovali ty bandity, což bychom fakt měli zamířit té době, k té době železný. No, uvidíme ještě, je to spousta času. A co už jste vykopali ten shooter, ty vado, zase na druhé straně. Pokáceli ten strom, tady takových věcí pro vás má vypáto, že jo, takže ne, co dělám. Ty vole, znova postavíme, a nevím, co tam dáme. Čo máme asi málo, dejme toho ječme, třeba tak. Každý mi tady vyjde, takhle 3 na 3 asi jo. A byli tak, a to bude stejně jak další sezónu. Oj, to vypadá pěkně takový. Tady ten naše děvín trošku vystupuje z dály, takže paráda. A bude stačit to pole jedno, no mohlo by snad tak. Koukám to masa, ty docela ubývají zásoby jídla. A máme kapacitu dost a dost. Šutry máme nějaký klády, no ty, a když vůbec nevíte, to strašně moc cviští na mě. A když jsme teda zrušili tu oblast, si máme ještě nějakou. Tady to teprve dorůstá, jo, máme tady, ale to vypadá už taky pěkně dodělaně, dobře, tak já s tou šoupnu aspoň sem, tady už vypadá se docela obstojně s těma stromama, tak. Chtěl jsem zároveň dát upgrade nějaký domeček, teda když už máme takový šutrů, třeba si tady ty dva klidně. Teď to máme hotový, tady tu lajnu a pšenice zrovna, no dobře. A obchodníkem dorazilo.
Tak co máme se ščoviče? Mě, dobře, jak to koupím, to je vlastně rubat, ať se zbavíme něčeho nepotřebného a máme nic další, dobře, jak ještě tady tu rudu, tak zkutí asi nějaký kosti, 12, jo. Dobře, tak a můžeš jít. Tak, koukám, co výkona moc nepřibývá taky. No, ty asi bych neměl třeba asi nějaký prosím. No, to je tím turem, no, ten až trošku dožineme těch 20, co máme mít, tak to co zvedne. Možná tu kozu, myslím, máme na 15 nebo na 20, ale jsou limity zvířat tady, tak a jenom na 20, tak. Kapacita 90, jo, tak to by snad mělo být dobrý. Ano, všechny upgrade stáje máme, paráda. A tady máme tu pšenici poškozenou, no, co se neděláš. Jo, tady to jsem koukal vlastně na začátku, na ty krabičky tak pěkně tady zaparkovaný v sobě. Ký troj spřeží, jedna přes druhou, každá má pluh, no, šikovní holky. Tak a co vy tady tak postáváte? Prostřed brány. Protože si nám postaví z těch parkovacích míst, protože mají tady, jako tady se pak stojí tady, to je tak nějak pěkně uklizený. A možná klidně asi tady někde, když už jste tady ve dobře, útok na jezdníku, dobře, chtěl jsem jít ve ale vás už je teda. To je pořádná grupa, tak kam jdete zhruba? Zase tady tý věži určitě, že jo, bych řekl, takže víte co lidi, hele, já už vás volám. A kam by běžíte všichni, tak ty bráně, dejme tomu asi předpokládal. A když zkusím, já to chci vyzkoušet teda. Tak se schromážděte, až jdete z té strany, ale pojďte sem, ať je hetka kosíte, ty vada. Tak já jsem tam, no utíkejte tam lidi. To nejde, jo. Jenom v tom, jo, aha, to můžu jenom takhle v rozmezí nějakým od toho, aha. A jo, před tu bránu, no, tak pojďte aspoň sem, ať to nemá tak daleko. No, halo lidi, tady. No to mám jako zrušit a znovu zapnout, aby to jako fungovalo, no dobře, tak jo. No, pojďte, už je nejvyšší čas, už jsou tady chlapci. No ale se v době sklízně zrovna, ty už potřebuji sklízet, jo, doufám, že to. No. No, ale tak pojďte lidi, ne. Není, no, dobrý, jak už se pochopili, jestli něco děje. To je bitva, rozvíšte mi tady hlavně. Co vy tady zdrháte, jo? Taký nájezdníci se vzdali a už prchaj. Zapte je, jo, asi obličou, dobrý, už je nechte bej. Dobrý, šikovný lidičky, ubránili jsme se, paráda. Máte volno. Začně sklízat, to stihneme, tak. Můžeme to asi trošku popohnat, no, zvířata, ty vaté průvodu, to je život tady už. To Albionu, tady to že, no takže dobře, tady něčím hrajeme, chtěl jsem to schromažďovat, že tý místo, tady přepravní stanoviště. A když už jste tady parkujete, tak to asi třeba dáme klidně ven nějak. Takhle toho pole, nebo do těch stájí, takhle bych to mohl dát, každá vypadá celkem pěkně. Takhle si to natočí, tam tady, aha, tam nedám, koukám. No kam bych rád, ale dobře, jako kousek dál, no. Ježíš, on tam stromy musí překážet. Ale to někde bude, no ještě bych klidně postavil, ještě asi u těch, které stájí taky. A u těch polí. Třeba nám to hodí nějaký bodík, ty vem. Teď koukám, vůbec nepřibyl bod od začátku hry ještě, ty kam to tady dáme, ale tady taky už víc. Budete překážet v cestě, no dobře, tak tady, proč ne. Tak, no již tam jsem chtěl, no dobrý, nechám to tam, nerozhodnej. Tak co, jak to se s tou sklizní sníhnete to a vypadá to, že by mohli, že si vlastně jak kravkama, a ne, vlastně si vlastně jenom sází, pravda. Protože ta sklizeň jde s nima rychlejš, ale nejde vlastně. Tak, co dál, mám hotový barák, pro mě, teda upgrade skoro. No dobrá, tak co, kolik máme obilí, 140, jo, to už je skoro všechno sklizený teda, no, ty klesá to, jo, klesá, ty zásobičky. No, taky ještě jedno pole, teda skoro celý nevyšlo, no. To maso, no, ufejme, že to bude stačit za tímto jídlo. Tak jako, ale ty body vážně,
Nic nepřibývá, jaký moc nastavím, ještě nic novýho, každé ještě máme dalšího zajímavého. Já se podívám, tyhle, no to už se absolutně nepamatuju, kde byla ta tabulka, tady jestli něco. Už bude mít 100 lidí, hele, nějaký zvíře, je 7, jo, když máte moc, no lov, nevím, co už moc lovit nechce. Aha, jeden ten bychom mohli mít, tady nějaký pluhy, pivo, a kdyby jsme je postavili, je kruhovej dům 3. Sklad. Sklady máme 4, no, jich víc, máte něco, spousta věcí na výrobu, ale to je daleko, no dobře, určitě jeden to bych mohl postavit teda aspoň. No, no, to není pořívání, to je duchovno. Se mají ty lidičky kde modlit, tady to moc není v té karviní, tak to vlastně tady někde třeba to je nějak pěkně u té řeky. Tý neší Vltavy, kašek to nám takhle, jo. No, dobře. Tak, když tam bylo ještě sklad jeden, jo, jak jsme tam se skladama teda vůbec. Jeden je skoro prázdný, to je taky skoro prázdný, to bylo zbytečný stavět. Silky. No, ještě ten narvaný, možná tady přece vyrábí ty, no, tady vyrábí nástroje, ty vado, to všechno se cpesem, tak možná tady by se klidně jeden vyplatil na té straně, to je fakt. Tak klidně jeden spíchněte samozřejmě, jeden kamenej, jak jsme na tom. Máme tak. A ještě kam ho dáme, no, tyjo, tady už jeden je. Možná tady nějak zavřít jako tu. A tam nikam nacpu, jo. Jak to? Či však co to tam hodí? Co tam je? Tam nic není. Až sem, jo. A ta hromada je tady taková nepěkná, no. A dobře, vráme sem. Tam bude tak nějak uzavřet ta oblast, tyhle taková cestička, jedna brána, druhá brána, tady možná ještě něco postavíme, paráda. Jsme u toho, jak jsme tam s tím shooterem na sochu. Se konečně něco děje. Doufám, že už to vykopali. Nebo ještě dál, to baš někde tady, ty. Jo, tady už to vykopali, sláva. Tak, prosím, dopravit a styčit. A, jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak, a jsme v zimě. Obchodník nám akorát dorazil se k nám zahřát. Jinu dobrá, tak ukaž chlapče, co neseš. Nebo ženo teda pravděpodobně, ale máš zbroj, jo, že se jdu koupit za 300, jo, to si až se nepočkej, ježíš, to není zbroj, tyhle, to je výzkum, no, no. Nízká provize, takový by to bylo, člověče, 390, jo, a spíchli jsme to s něčím. Já myslím, že těch nástrojů už mám docela dost, ale určitě se zbavím už těch puzzlekových oštěpů, ty vede, to stejně neskladujte. Něco, jo, pak už tady ty měněný, jsou to kolik za 10, teď jsou ve 15, no a spíš teda bych, jsme říkali ten prut, těch určitě tolik nebudem potřebovat, ten už mám tak hodně, takhle nějaký nadspem. Ano, ten luk je za 15, a no, ten bych ti ani právě spíš tu látku vlastně vlnul, a teď jsme říkali, že máme tuny, takže plně ti prodám takhle. No i ten len, pluhy už máme nadělaný. No, možná ty kolik stojí to klubíčko, 5, dobře, tak to ježi nepovou, jde moc. Stavě se jedna, no, dobře, máš díško. Můžeš jít. No, ale takže jsme si otevřeli zbroj, jo, nakonec, no a to bude asi potřeba typu. To máme, tady to máme. Typu. Jo, kůže, jo, si já z kůže, dobře, no, tak tím pádem bude spotřeba kůže jako blázen teď. OK, tak začne to vyrábět, no, jaký máme na tom limit. 100% dospělý, budete mít všichni kůženou zbroj, jo, dobře, tak ať vás to chrání. Takže 70 kousků, ou, 70 kůže, na to rozhodně nemám, ale tak snad zvířátka umírají, takže nějaká kůže nám se přibývá naopak, takže by to taky problém být neměl, no máme ten totem, no máme 4 body, no dobře, no. Moc to neleze nahoru. Koukám, co máme, jako máme co dost, proč problém máme toho tolik bláta, když ho ani nepotřebujeme. K ničemu, jestli se nemejlím. Možná tak na opravu těch starých baráků tady, ale už těch moc tady taky není, ne? No, to je kruhový, to je chýše, dobře, tak trošku už s tím pohneme, ať to máme upgradeí všechno. A, abych
se chtěl jak se tvoří ta socha, jestli ji fakt jako nějak sochají, nebo... Takže bych nerad zaspal, až dotáhnou kámen, ale díky autosave. Já teď akorát nakládají, dobře. Tak zapřáhněte koně, ne, oslíky, krávy, ty a cokoliv. Je tady to sami lidi. No, už je to luxusní pohled na Albion, až se zase všechno nehře zcela zelená. Jsou to, ale kolik mám tady těch to blát, a už ani tolik nepotřebuji oblastí, ne. No to už byla už jenom jedna nakonec. Počkej, takhle vlastně. Tady je. Tady jsou rybky. Tady sekácí, tady se zbývají klecíky, jo, tady jedno bláto, tady další rybka, tady jsou dvě bláta, já myslím, že už se nepotřebuje ani žádný, ne, nakonec. Prakticky, no, jedno, tady se tu nechám, tady to zrušíme, a saka, to se netrefím. Tak, bez tak, nevím, protože máme tolik, když máme určitě menší limit, kde je to bláto, kam zmizelo, tady. Proč furt sbírá, tady tam máme limit, jo, nějaký. Určitě. Jsem koukal 40 nebo 30 dokonce, no, tak nesyslete. Jo, ono možná jak rozebírá ty baráky, vlastně jak to dostanete zpátky bláto, pravda. To mě teď trklo teprve. A jelikož ho na nic nevyužíváte, tak tam tady kejsne všude možně. Ukáž třeba tady bláto, nebo kam bude. Rozkladujete takový bláto, to by mě zajímalo. Nový človíček, teď furt máme 88, tě, se furt nemůžeme hýbat, ale to je tím, že nám lidi samozřejmě umírají taky zároveň. Bronzový meč, no ty body nahoře, jo i 8, no. A co? Kde jsme k tomu přišli? A jak jsme s tím, já tam tak rychle zrychlený, že teď, abych nepromeškal do sochu, musím hlídat. A už se vyrazili aspoň, jo, vypadá, že už tě netáhne. Dobrož, no potřebujeme teda, dobře, já už teď pojedu přímo do doby železní, další budíky, nicméně to by mohl mít ještě nějaký obchodník na prodej, to je fakt. Takže to už tak koupíme, takže potřebujeme 25 bodů, jo, no uvidíme, jestli to asi dneska nedotáhneme úplně do doby železní. Ale co není, jo, pivovar vlastně by nám hodil bod, jo, tam psali, a vyplatí se nějaký pivovar, když to docela... Máme v zásobě pivo. Přemýšlím, jako byl by to bot, jako pak zase můžu zbourat, že jo, tak proč ne. OK, tak jeden pivovar a si to plácnem, tak už někam asi nějak, když jsem tady zbůral baráček, jakož to nám tady zbylo za místo, teda vzniklo, asi k tomu nenarvu, co? No i když, teoreticky ukáž, nakonec se nemusel jít nějaký těsnější trošku, ale já jsem to mohl projít s tou sípkou, no. Pozdě, dobře. Plácné pivovar sem. Ale doufám, že se zbrojí, jo, to letí. No, tak už koukám, se drží v pohodě. Maso, cínový důl zase, jo, zase. Neřekněte mi, že to ten jsem stavil předtím. Moment, už mi to strašně moc utíká. Ne, ten vidím tady. Ten, co ty mědění důle, nepropásem něco, nevypadá to, že se těží, tady se taky těží, no ale už tak za půlkou, no. Dobře. A to je právě, už se začíná sklízet. Čočkově luštění, jsme už na jaře, ty vole, to letí fakt, když to je takhle zrychlený. Přemýšlím, na tady plásnou nějaký most ještě. A jsem viděl, že se občas někdo brodí, ale tak... No a když už to kam bych hodal, když to blbě rozdělený. No asi dobrý zatím most. Mám asi budík nepřihodí, ale už máme 10, paráda. Už stojí ten pivovar, když jsme u toho. Tak to zvedneme baráček a pak se pojďme, nestojí, uvidím, tady je. Ještě jednu tu, jo. Wow, skoro nemáme. No, ty vedo, to je jaký další, no. Kam přibývají, kolik máme toho turu, 15, ty zvířata, ty vado, tak přeci nám žerou jako diví. Jestli nám to jedno pole navíc bude stačit, ty vado, abych to všechno užíval s tou slámou, ty vado, doufujeme, že jo. Tak, dáme shooter, uděláme rychlou kontrolu, jsem na správné straně. A to, že jo, jste ještě jak daleko, jo, tady už ho vidím, ty vole, to ještě 4 teda. Dobře, dobře.
Jo, tady ta kácecí oblast se už je koukám docela vykácená skoro. Ty vole, tady. Spotřeba, kam to cpete ty klády, no všude možně, no uhlí to děláte. Baráky s tím opravujete. No, takže už nám zbývají potom jenom dva tady. Starý domečky, hliněný a budeme plně rozvinutá kamenná společnost. Ne, samozřejmě za chvilku i železná a sakryš. Hejbejte se vy body. Ano, já bych postavil nějaký baráčky, ale se tam chci přehnat, je, kolik máme kapacitu. 98 a to ještě zbývají tady nějaký, to ještě nestojí tenhle, tady ty ještě přiženou nějaký. Dobře, já se k obchodníkovi, no vydá, ten má na tu lukostřelbu, no. Ty já nevím, jestli to dám dohromady, to se toho spousta videa, jak jsme na tom stoupnou. Vyrábějte tady vlněnou tkaninu trošku. Nebo nějaký hadry, že jsou taky za 5, jo, kolik si třeba ta zbroj, za 10, za 5, a zkusím teda dohromady, jako je to, ty 420, no to nevím. Ale to nějaký sekery, to bude za kilo, dejme tomu, nějaký krumpáčik, nějaký uštěp, už jsme na 240, dobře, nějaký meč teda, jsme na 300, co říkají za 10, dobře, jak nějakou tu zbroj. Nějaký oděv, tak my se dostaneme. Čo máme docela dost, jo, ty tohle to docela nahání. Jo, to už je moc. Přesně 420, tak dobrý, tak další věc, paráda. Trčíme v přízdobě železný a mezi tím otvíráme další věci, koukám. Docela v pohodě, takže to bylo, jo, tohle. Kompozitní luk, jo, to bych si typnul, moment, trošku zpomalím, že bude asi tady pro týpka, ne, vedle, jasný. Z ty kárky proboha, už se někdo chopte nějaký zvířátka, tak furt nemáme ty koně, mladý asi furt jsou. No dobře, takže dáme tohle, tohle asi ukončíme, ať už to nevyrábíte, tak už nepotřebujeme, když bude mít parádní štyrkovej. Tady to je se třema hvězdičkama, jasný, a z čeho se vůbec vyrábí? Zelenou, no samozřejmě. Jak jinak, jak jsme na tom zeleném, no velice bídně. Sakra, nemáme žádný len. Takže kompozitní luky koukám jen tak nebudou, což mě teda přivádí k myšlence, že hodně muset fláknout fakt opravdu nějaký pole lnu, ještě teda, ještě radši možná i tu slámu jednu klidně. A vidím šutřík, lidičky zrovna odcházejí, se najíst, napít, dobře. Tím pádem to třeba trošku tady vykácet, takže tuhle oblast přesuňte sem, tak. Jedno pole tady dám s nějakou pšenicí zase nebo tak, jedno pole zelené, jasně, to zelené bych se možná klidně narval, ne, zase vedle. Len, ukáže bychom tam, ale už ne, dobře, tři, ale to možná koukám. Nebo bych udělal, myslím, že začít takhle, možná se možná koukám, vyšlo to rovnou. Tak třeba tu pšenici nemáme. No, koukám, že jo, k stromy tady ukáže zbytečně, dobře. No, ale cesta tady moc nevede, jo, tady vede kolem toho sadu, dobrý, nějak se tady bude dát procházet, ty stromy půjdou pryč. Paráda. No, možná tenhle strom tady přikáží, tady ten necháme, ten je hezký. Tak, a dobře. Co dál, jo, dál čekáme tu sochu. A se to vlastně nehejme ten šuter, už asi trošku zase můžu klidně zrychlit víc. Už jsem se v tom zorientoval. Klády máme, jo, už jsme u toho máme nějaký, jsem nikdy neviděl šutry, že jsme někde sbírali, to je fakt. Tady vidím nějakou hromádku, tak to asi nechám tady vyzbírat rovnou ten bordel. A pazorky nět, ty už jsou dávno za náma, jo, tak jsou dokonce dvě hromádky, možná i tři, dobře. A když to zvětším, tak možná i čtyři, i s tím bordelem všude okolo. No a to už zatím tak, zatím to jde takhle zatím, tak ej Mejďa. Nazdar Mejďo, že jsme ti ulovili, možná bys nám hodil bot. Tady nějaký pratur se válí, no je tady les, no ještě tady nějaký život by mohl být ten zvířecí. Tak už je se podzim, takže pojďte sklízet, ou, tisíc masa už jsme nasušili za dobu existence Albionu, paráda. A přišla bouřka tam tak. Pomalý, jaká to asi zrychlím, tak paráda, všechno jde jak by mělo, no jsme na půlce cesty zhruba.
Do doby železný. Ježiš, ty další nějaký stromeček, ty já tam nechci. Myšlo bych tam něco postavit, aby jsme tady neobnovovali už. Osel byl tady bleskem, no sakra. Co tady, jo, až tady u toho. No tak až jsme to navodnes ten člověk, no dobrý. Chudák oslík. Už bude někdo naporcovat, tak. No, pěkné počasí, jaké na podzimáku. No, to je sklizený tohle. Teprv, no, nestihnu zase, ne. Kolik máme, ale srpů, tyhle se s nima můžeme pohazovat po hrstech. Tak. A co ta sucha, bych si rád dočkal v tomhle díle, ještě, no, asi možná si ji dočkáme i. To ještě trošku popoženu, jo, možná bychom si mohli dočkat i kompletní předělávky baráků, ne, asi by ty dva klidně zvládneme najednou, tak. A takže to už nám pak bude zbývat vlastně nějaký sípky, to se dá až do železný upgradeovat, jasný, no vidíte. Ano, se začíná přidat oblí nějaký, no, bez, no spíš teda ta sláma mě zajímá, no, aby nám vydržela na zimu pro zvířátka. Možná, no, jak jsme tam máme všude místo ještě nějaký, jasně, máme na slámy dost místa. Ráda. Tak, co, kde ten shooter? A už se blíží, dobře, to je super, děláme sochu tady. No, doufám, že vážně nebude moc v cestě. Tak, jo, tady jsme někde stavěli, jo, tady stojíte, no, máme. Vím, zajišuje ty zvířata s těma, já to bych chtěl pro ně postavit víc těch stanovišť ještě, no. Dobře, možná jedno zvládnu ještě někam plácnout. Tak to mohu využít i to místo, dobře, tak tady. Tak tam nic jiného se nenacpe. Wow, se jde nějaká porcovačka se. Se zemřela na nemoc. Co je s těma oslama? Tyhle jeden blesk, jeden nemoc. Nějak nám padaj. To si tak nějak stíhají obnovovat, pohoda. No a ten tur už taky zhruba leze nahoru. Kravičku bychom měli mít 20 za chvíli, koníků už byl nějaký plný počet, takže paráda. Na tom zpřístřešíme, dobrý, máme dost a dost. Co je to fofil, už to skoro vykácený, super. Sklizeno, jinak všechno sklizeno, dobrý, slámy máme, no, vidíme se bez točit. Oh, teď koukám tu kůži. No, my nemáme moc toho, no jasný. Jak jsem říkal, no, teď konkrétně dáme žádnou, ale tříslovinu, no jasně. A 20, a kruhlý domů, super. Další bodík, ale víc bodíků ještě bych chtěl. Je ta socha, no, dobrý, no, teď jsem se na ní vzpomněl, jak stojí, to si děláte srandu ze mě, ani to ten samý člověk. Kaž. Ne, no i když, ty vole, řekl, že jsem postavil opravdu to samý, jo, znova. Skoro bych si řekl, že jo, ty vole. Ne. Jak je to možný? Tak já zkusím pak postavit další díl, nějakou sochu někdy, jinou snad někde ještě dál. Kdybychom ji mohli dát, no uvidíme, a to se podíváme příští díle. Tak, a jak to vypadá tady. A tady jsem se chtěl podívat prázdno. Taky prázdno, ajajajajajajaj, jak to letí, ty vole, tak. Jsme moc nepřerušili těžbu, ale dá se zpomalit, podívám se trošku po okolí, teda tady vidím nějakou měď a jde zatraceně daleko. Tady nějaká měď a to je až na druhou stranu od Karviny, no spíš na druhé straně bych se už teda porozlít asi, ne? Někde tady bývala, no ty vado, ale to je asi fakt nejbližší, no možná tady dva, no to je taky přes celý to údolí, ty vado. Tady dozadu. No asi myslím, že mi zbyde, zase tady postavím dva doly rovnou teda. A potom tím tentokrát máme, ne, jedinej. A když už tady vidím ten cín, tak taky cínovej, tak. Dobrež. No dobrý, tak tady celý díl čekám na sochu, ale pak ji prošvihnu, ty vole, to jsem topor. Tak, no, koko pivku už máme na limitu, předpokládám, jaká to mlíko furt nějak se nezvedá, ale tak nějaký máme, co zase tak nehoří, že jo. Rozhodně žízní netrpíme, ani hlady, takže pohodička.
A no, jsme na půl cesty zhruba k té železní, takže nám zbývají už jenom ty sítě, když tak koupit. No a tady pak ještě ocel samozřejmě. Ocelový nástroje, železní nástroje, no a samozřejmě tyhle. Nevím, jestli mám ty z toho bronzu to dát na železný a pak hnedka zase na ocelový, no, uvidíme, možná železný vynecháme, budeme dělat jenom ocelový. Tak to zbytečně neděláme, tak co tady nemáme, my nemáme všech už jenom pravu, že jo, no jasně, na to koukám, ale tu tříslovinu, no, ne, to je blbý, ale to se ho budeme muset řešit až na jaře, až nějakou nazbíráme. Co je tady média, dobře média, jak tady vypadá v zimě, nemáš náhodou spát v zimě? Nespějí medvědi zimním spánkem, čemu náhodou se tady pobíháš. Koukej zalehnout. No já myslím, že bude také nejvyšší čas se rozloučit, mě nejdu vyčerpáno, no dobrý. Akorát jsem dal čas stavět. Takhle tady tím pěkným pohledem od, kde máme tady naše dolmenu třeba s, díky autosave. No a chvilku se začne všechno zelenat, tak ať na to hezky se změní akorát na závěr hry. Takže pokud se vám díl líbil, dejte like, okomentujte, můžete začít odebírat, pokud tak ještě nečiníte, podívejte se na Discord, do naší komunity se můžete přidat. A já se budu těšit u dalšího dílu ze hry Dawn of Man. Takže se mějte fajn a zdraví vás Albi, ještě stále ze zasněženého romantického Albionu. Čekal jsem, že se zazelená, ale moc mi to nevyšlo, no dobře. Tak se mějte, ahoj.